Ahoj, děti! Nacházíme se na straně nadepsané l, prázdný čtverec a pokračujeme druhým cvičením. Prosím, přečtěte nahlas zadání. Uh -huh. Děkuji. Slyšel jsem. Napiš písmeno l, nebo také piš písmeno l. Dobře. Takže budeme psát L a požádáme Agátku, aby nám v animaci ukázala, jak se písmeno L píše. Tak Agátko, kde začneme? Nahoře, spadneme dolů a potom zleva do prava. No tak na tom by nemělo být nic složitého, takže na řádku, jo, od druhé pomocné linky dolů, na řádek a potom pořádku zleva do prava. Tak to je L, nechám Agátku dopsat řádek, děkuji. A my se pustíme, nebo spíše nejdříve jenom já, natrénuji, potom si přerušíte video a budete pracovat. Ano, takže. Jak to uděláme? Nejdříve tady na tom zkušebním to vyzkouším pomocí pastelek, takže pastelku držím ve třech prstech, pěkně sedím, nohy mám opřené obě o zem a nejdříve ze zhora dolů a potom e, rovně. No, tak jinou pastelkou. Takhle, tak. Několikrát si to vyzkouším. No. Uvidíme, jak mi to půjde. A teďka do řádku. Jednou ve vzduchu. Tak. Mezeru musím vynechat. A potom od druhé pomocné linky. Dolů. J. A pořádku. Tak. Zase mezera. Dolů. A pořádku. No ta dlouhá čára dolů. Tam mi dává, tak ještě jednou. Tak, tam to vždycky zavlním, jak je to možné. Nic ale negumuju, snažím se to udělat příště lépe. Tak, to už bylo lepší a ještě to bude lepší. No, dobře. Tak takhle jsem si vyzkoušel první řádek. Vy vyzkoušíte a napíšete dva řádky L. Teďka, hnedka, až si přerušíte video. Přerušte video, napište dva řádky písmena l, potom se podíváme, jak vám to šlo. Já vám ukážu, jak to napsal stroj, a budeme ještě pokračovat. Dejte se do práce, držím vám palce. Tak, výborně, děkuji. Takže dva řádky l jste napsali dodržovali jste ty mezery, ano, tak já si myslím, že to odpovídá skoro tomuhle tomu vzoru, jestli se vám někde zaklepala ruka, nevadí, příště to bude lepší, no a když už umíme napsat L, tak bychom to měli v něčem použít. Vezměte si čistý papír, já si vezmu tabuli, do prostředka papíru nebo tabule napíšeme L, a vytvoříme si vlastní myšlenkovou mapu k písmenu L. Tak já ji nejdříve udělám a potom ji uděláte vy. Tak co pak všechno začíná na L? Na co si vzpomín? Jo, hele, tohle je natažené lano a když na tom lanu vysí takhle kabinky a je to takhle do kopce, tak to je Lanovka. Dobře. Hele, teď mě ještě napadá. Tohle je jeden strom. No ale to nezačíná na L. Ale když, když těch stromů je hodně moc a jsou takhle pohromadě, tak už to je les. No a v lese jsou různé stromy. Buď tyhle jehličnaté ale máme také stromy a jeden je pro nás Čechy velice důležitý a to je strom na kterém jsou takové listy ve tvaru no, srdíčka a to je lípa no a vlastně list začíná také na No, takže tohle je taková moje myšlenková mapa Nalo, vy toho vymyslíte daleko víc, takže prosím, vytvořte si ještě vlastní myšlenkovou mapu Nalo.